Po 9leté přestávce vítá Praha mužstva z celého světa na hokejové mistrovství světa a Evropy. Jsou to Rakušané, Belgičané, Američané, Poláci, Rumuni, Švýcaři, Švédové a Čechoslováci. Po uvítání odevzdal předseda Mezinárodního hokejového svazu LAK slovo ministru doktoru Stránskému, který zahájil mistrovství. Předseda Československého ústředí ledního hokeje LOS zakončil proslovy výzvou k rytířskému a sportovnímu zápolení. Zápas Američanů se Švýcary byl jedním z nejkrásnějších. V druhé třetině zahájili Američané útokem. První branku však střelil švýcarský útočník Reto Delnon. Nyní útočí Američané. Švýcaři vrací. A další útok Američanů. Švýcaři jej zadrželi, ne však nadlouho. Gól! Nyní mají Američané chvíli převahu a způsobují před švýcarskou brankou delší zmatek. Šubik, že držet hůl nesmíš. Švýcaři i Američané přeslechli písknutí. To už je sice v brance, ale gol to není. Radujete se, hoši, zbytečně. Bully Ára pokračuje. Krásná rana švýcarského útočníka, ale Meoli lehce zachytil. Američané útočí, opět zmatek a Galipo se vřítil do branky i s pukem. Je to čtvrtá a rozhodující branka. Po vyrovnané hře vítězí Američané 4-3. Československo-Rakousko. Rakušané se rychle lepší. V tomto zápase mají zpočátku dokonce převahu. Není to však jen jejich zásluhou, ale také zásluhou našich, kteří hrají špatně a pomalu. Ztrácejí přehled a jakoby zapomněli bruslit. První třetinu vyhrálo Rakousko 3-2. Konečně se naši rozehrávají. Není to sice hra, na jakou jsme zvyklí, ale je vidět snaha. Jen kdyby ještě lépe zvládli Touš a dovedli ho přesně umístit. Gól, gól! Teď jsme skoro stále v útoku, ale rakouská branka je jako zakletá. Jednak mají velice dobrého brankáře a mimo to střílíme hodně vedle. Sem tam se však přece našla trhlina a tak jsme nakonec zvítězili 13-5. Se zájmem se očekávalo utkání Ameriky se Švédskem. Tento zápas měl rozhodnout o poměru sil obou mužstev a o tom, které z nich bude pro nás vážnějším soupeřem. Američané hrají v bílých úborech.
Švédové mají touž a zakládají útok. Teď způsobují rozruch před americkou brankou, ale už mají puk Američané. Ne však na dlouho. Švédský útok se nezdařil a Američané se opět rozjíždějí. Švédský obránce získal touž, přihrává na střední čáru, velmi nebezpečná akce. Ale je z toho jen zmatek před americkou brankou a ta se teď stěhuje ze svého místa. Některý z hráčů do ní vrazil. Teď tu máme americký útok. Skvělý obránce Švédu Landelius se však zastavil a Švédové jdou dopředu. Rychlá výměna touše přes své podání rana a gol! Švédové nezahálejí a jsou stále v útoku. Akce Američanů se nepodařila. Švédové jdou dopředu. Američané se dobře brání, pozor, Američané dojíždějí a gol, byl či nebyl? Nebyl, rozhodčí branku neuznal. Američané se nyní rozehráli a jsou teď více v útoku. Švédové hrají tvrdě a jejich hra je rychlá. Amerického brankáře Meoliho nic nepřivede z klidu. Zápas se chýlí ke konci, ale nesplnilo to. Po místě až zbytečně tvrdé hře zvítězilo ucelenější mužstvo Švédů 4-1. Československo, Švýcarsko. Tobuly získali to už naši. Rozehrávají útok. Švýcaři ale zastavili a jdou sami dopředu. Jejich akce se jim bohudík nepodařila. Naši útok. Ale švýcarská branka je velmi dobře chráněna. Mužstvo, které hrálo se Švédkem nerozhodně, podlehlo tedy Čechoslovákům 6-1. Bohuš Modrý byl první brankář v Československu, ale já si myslím vůbec první brankář v Evropě, který uměl chytat. Tak jako se chytalo v Kanadě a jako kanadští brankáři, protože ostatní brankáři chytali víc fotbalově, ale on chytal hokejově. On byl hrozný kliděs, až někdy to zaráželo, že jak byl klidný. Tak nějak jako sršel takovým děmem, že jsme si říkali, že Bože je tam, ten to zachrání všecko. Já jsem byl temperamentnější, Bohuš byl klidný a to jako v tom jsme se trošku rozlišovali. I když Boža byl o 5 let starší než já, tak jsme byli velký kamarádi. To byl bezvadný člověk, rovnej, chytrej. A uměl zakřičet třeba z toho gólu, máš tamhle toho nepokrytýho, nebo takhle, že i poradil. On měl v té braně vlastně přehled před sebou, co se tam děje, takže uměl i takhle poradit slovem. Málo kdy padal na led, ten všecko spíš skytal v pokleku nebo ve stoje. A dá se říct, že Boža Modrý nebyl lapačku, to nebyly lapačky, to chytal vlastně do té pěsti a stumil to, sice věděl, jak na to, jak potáhnout tu ruku a všecko chytal do ruky. Když Laufer reportoval ty zápasy, tak u těch rozhlasových přijímačů seděla prakticky celá země. Ženy, děti, starci, jak se říká, prostě celý rodiny. 6-1, to tady ještě nebylo.
Tady ve prostřed nad ledem ta tribuna vypadala úplně jinak než dnes, ale byla tu poschodová tribuna a v tom jejím horním poschodí, poněkud níž než je ta současná galerie, byla taková galerie loží. A ta prostřední lože nad Červenou čarou, to byla prezidentská lože. Já jsem tehdy seděl s otcem tamhle naproti, spíš tak jako blíž k modré čáře. A vím, že mě otec upozornil, na ten zápas přišel tehdejší předseda vlády Gottwald se ženou a prezident Beneš se ženou. A vím, a samozřejmě o tom si povídal celý ten stadion. A otec mě na to taky upozorňoval, říkal, podívej se, tam sedí pan prezident Beneš s Gottwaldem a vůbec s ním nemluví. Oni se tam skutečně s těmi ženami dostavili, sedli si, ani oni, ani ty ženy prostě spolu nijak nekomunikovali, odsledovali ten hokej a pak se zase vzdálili. Četl jsem to v novinách, protože to bylo velkýma písmenama, nevím, které noviny to byly už, ale bylo tam napsáno, paní Hana Benešová se ptá, který je to ten Konopásek. To mě samozřejmě, že mi to zalichotilo u srdce, když taková dáma se ptala, který to je. Beneš byl prostě pan prezident, prostě lidi ho chovali v hluboké úctě. Víta samozřejmě ho bouřlivě uvítali, když přišel. To skutečně to byla persona, k níž všichni pocitovali prostě bezmeznou úctu. A zatím se před stadionem tísní tisícihlavé zástupy. Tady bylo mnoho zraněných. Na stadion se dostalo místo 10 tisíc lidí 14 tisíc. Prezident republiky dr. Edvard Beneš z Chotí přišli povzbudit naše hochy v nejtěžším utkání. To už vyhráli Švédové a už se díváme na jejich útok. Naše obrana je na místě. Neprotestuj, bylo to fér. Útočná akce našich. Nezdařila se, puk mají Švédové a jdou nebezpečně dopředu. A už je tam, dostali jsme gól. Nyní útočí naši. Prorazili si se švédskou obranou, ale ztratili to už. Teď se pokoušejí se střídavým úspěchem získat jej zpět, ale už ho mají Švédové a jsou v útoku. Tentokrát jsme se ubránili. Útočíme. Nebezpečná situace před švédskou brankou. Zhluk, nic z toho není. Teď jsme opět v útoku. Pozor, gól! Dosud hráli naši jen tak na půl. Nyní se však rozehrává. Už je ale pozdě. Je konec. Švédové nás porazili 2-1. Švédové se radují. Jsou první, kterým se podařilo v této soutěži nad námi zvítězit. V neděli popoludní před zápasem Švédsko-Rakousko nemali jsme dobrou náladu. Úvodného puli získali puk Švédi. Jich hra je zpočátku pokojná a jejich útoky nemají patričný důraz. Rakušané jsou bojovnější a často nebezpečně útočí. Švédská obrana znamenitě brání, ale Rakušané mají iniciativu i převahu. Teraz už Švédi se vzkopili. Bojují s úžasnou hůževnatostí, útočí a ztroskotávají však na zázračných zákropoch rakouských obrancov. Nový útok Švédou, ale Wurmova bránka je jako zakliata. Švédi padají těsně před cílem.
nevídaně prudký boj. Rakouský útok v akci, Winger pálí, gól! Rakousko vedie a ostává v útoku. Švédi se sice pokoušají prerazit, ale nedarí se jim. Naopak. Až teraz jdu Švédi prudko a nebezpečně. Rakúšania sa márne usilujú ich zastaviť. Škaredá situácia a puk v rakúskej bránke. A Švédi vkladajú všetky síly, aby vyrovnali. Nemôžu. Koniec zápasu. Rakúsko zvíťazilo 2-1. Neopísateľné nadšenie divákov. Trhli na hraciu plochu a odnášajú hrdinských Rakúšanov na ramenách. Nečudujte sa, veď nám pomohli vyhrať titul majstra sveta. Začíname zápas, v ktorom musíme zvíťaziť. Naši majú puk, idú dopredu, nádherný únik a gól. Neprestávame útočiť. Už sme pri bránke Američanov, ale oni sa zmocňujú puku, prenikajú, no nie na dlho. Znova idú naši z útokom. Američania bojujú tvrdo a chcú zvíťaziť. Nebezpečná situácia, modrý je bezmocný, už je puk v našej sieti. Nič za to. Vrháme sa znova do útoku a strela znamená gól. Teraz sme im to odplatili. Už nevyrovnajú náš náskok. Usadili sme sa v tretine Američanov. I oni sa síce pokúšajú o útok, ale nestačia. Naši hrajú s plnou chuťou. Nový útok. Podanie na ľavo. Skvelá strela a ďalší gól. Československo poráža Ameriku 6-1. Zvíťazili sme. Sme po páté mistri Evropy a poprvé v dejinách našeho sportu mistri světa v ledním hokeji. Na stožáru vlaje vítězně československá vlajka.